Pane Bože. Řekni mi na zdraví. Na zdravíčko. Děkuji. Takže ahoj všichni, vítám vás dalšího videa a dneska to bude to nebo to. A mám pro vás novinku, jsem ostříhaná. Doufám, že to vidíte. Jenom maličko, fakt jenom o kousek. Ale jsem ostříhaná. A druhá věc, zkoušela jsem ombre look na rtěnku a nevím, jestli to vypadá dobře. Jako ona to je fialová rtěnka, ale na kameře to vypadá úplně hnědě. A dávala jsem fotku na Instagram, to si tak podívejte. A jdeme na to. Tvářenka nebo bronzer? Za mě určitě bronzer, protože ho víc mnohem využiju. Linky? Nebo řasenka? A zase za mě určitě řasenka, protože linky bez řasenky vypadají úplně hrozně. Já to vůbec takhle nenosím. Nejradši mám řasenku a když nestíhám, tak si dávám vždycky jenom řasenku. Neutrální stíny nebo barevné stíny? Za mě určitě neutrální stín, který nosím víc přes den a tyhle si barvy nosím spíš jako na večer. Lisované nebo sypké stíny? Za mě určitě lisované, i když stíny tolik přes den jakoby nepoužívám, ale i tak používám jenom lisované sypky, ani doma jakoby nemám. Tenka nebo lesk? Fuj, to je masný. Tenka nebo lesk? Za mě určitě tenka, protože lesk nesnáším, jak se mi potom ty lepí k sobě a jak se mi na to lepí vlasy, to úplně nesnáším. Štětce nebo houbičky? Já myslím, že to je úplně jasný. Dlouhé nebo krátké nehty? Za mě určitě dlouhý, již teďka je moc dlouhý, jakoby nemám. Ale nesnáším krátký nehty. Nehty umělé nebo přírodní? Mám nejradši přírodní nehty, protože když je mám umělý, nebo měla jsem je párkrát jenom, tak mi to úplně hrozně zničilo svoje vlastní nehty. Tělové mléko nebo máslo? Za mě určitě mléko, já ani máslo vlastně nemám. Já používám tohle mlíko po vlastně holení noh a vůbec, když se vykoupu, tak používám tohle tělový mlíko. Parfém nebo spray? 100% parfém. Sprchový gel nebo mlíko? Sprchový gel. Džíny nebo tepláky? 100% tepláky. Dlouhý nebo krátký rukav? Dlouhý a v létě krátký. Šátky nebo klobouky? Šátky! Puntíky nebo proužky? Prouhy! Džíny nebo kalhoty? Džíny, i když nejsou zase tak pohodlný jako kalhoty, ale víc nosím džíny. Dlouhé kalhoty nebo kraťasy? No tak to je podle toho, jaký roční období, že jo? Žabky nebo sandálky? Žabky nosím jenom na zahradu snad a sandálky nosím teda častěji. Na hrdelníky nebo náramky? Za mě teda ani jedno, já nenosím ani jedno a na hrdelníky maximálně na večer. Podpatky nebo nízké boty? Já podpatky vůbec nenosím, jenom když je třeba nějaký ples, jinak nosím furt jenom nízký boty. Bunda nebo mikina? Mikina! HM-ko nebo gate? 100% HM-ko. Drdol nebo culík? Když mám sepnutý vlasy, tak culík. Vlasy rovné nebo vlnité? 100% rovný. I když bych chtěla mít vlnitý. Dlouhé vlasy nebo krátké? Dlouhé. Pinetky nebo sponky? Ani jedno, pinetky používám, když mám drdol, takže ani jedno. Svázané nebo volné? Volné. Déšť nebo slunce? Slunce je super, ale když si usnout, tak určitě déšť. Léto nebo zima? Ani jedno. Podzim nebo jaro? Jaro. Čokoláda nebo vanilka? Čokoláda. Sparta nebo Slavie? Slován! Liberec. Slován. Tak tohle bylo celý tek to nebo tamto a no dobře, to nebo to a doufám, že se vám to líbilo. Říkali jste, že vás tyhle ty tagy baví a mám pro vás novinku. Od nového roku budu vlastně točit měsíční nákupy, takže můžete čekat nákupy za leden, do kterého jsem vám slíbila, že zahrnu i moje dárky k narozeninám, takže se těšte a uvidíme se v dalším videu. Ahoj!